krásné ráno. Jak to říkal Zbindě, takhle nějak, no já to radši zkoušet nebudu. Naštěstí snad nejsem tak úplně mrňavá, tak to doufám nepotřebuju. Ostatně jsem tady úplně na jiné věci a samozřejmě na to, abych vám řekla, co je nového. Pojďme na zprávy. Štěstí v neštěstí měla řidička, která se svým vozem vylétla v podvečer v Úrokycan z dálnice a skončila ve svahu pod mostem. Z hrozivě vypadající nehody vyvázla se středně těžkým zraněním. V Plzni byla večer slavnostně uvedena do provozu trojice kontroverzních kašen, které jsou umístěny přímo na centrálním náměstí. Dílo, které před 5 lety vyhrálo architektonickou soutěž, provázely od začátku rozporuplné názory. Ruské ministerstvo pro mimořádné situace v noci rozhodlo o posílení hasičských a armádních jednotek, které v centrálním prostoru evropské části země bojují se sílícími lesními požáry. Ty už si vyžádali několik mrtvých. Tak to je ode mne ze zpráv ráno úplně vše. Další zpravodajskou relaci na Nově připravujeme na samozřejmě na 17. hodinu. Já se s vámi ještě naloučím za malou chvíli, nahlédneme do dnešních novin. No a prozatím mějte nádherné ráno.